Krásný dobrý večer. Konec roku je již za dveřmi a my vám všem chceme popřát do nového roku. Hromadu štěstí, nekonečné zdraví a moře lásky. Děkujeme všem klientům, se kterými jsme letos mohli spolupracovat a splnit jim jejich sny o bydlení. Děkujeme taky našim známým a kamarádům za jejich přízeň a samozřejmě také rodičům. Máme vás všechny moc rádi. Vykročme společně do nového roku pravou nohou s novými plány, cíly a předsevzetími. Ať je rok 2022 ještě lepší a úspěšnější než ten letošní.